Jako malý já jsem hrával na housle a tak každé děcko mě to moc nebavilo, takže jsem toho potom nechal. Nechte se pozvat do příběhu mistra houslaře z Jestrábí. Do příběhu, který voní dřevem, ale vyžaduje také mnoho umu. Jak a kde se učí tomuto řemeslu? Jaké dřevo se používá na výrobu violy, houslí nebo basy? A proč? Na výrobu houslí je potřeba, aby dřevo bylo přirozeně sušené. Nejen to si můžete dozvědět v amatérském dokumentu Mistr houslař z Jestrábí. Na Noe v neděli, krátce po 15:30.